mezi dvěma světy. Jediná možnost je, že vyvoláme ducha Kaža. Jsou divné síly v tomto vězení. Kde je vězněno v temnotě? Vyzývám tě temnotou. Něco ďábelského. Vyzývám tě hněvem. Něco mocného. Co se to tam děje? Co čeká, až mu něco? Tak se mi ukáž! Otevře dveř. Nyní je ďábel volný a není dost nehostinné místo. Co slečnu Volkrová? Jezení.